Toto je prostor, ve kterém žijeme. Nekonečný oceán vnějšího světa. Všechno je v něm v neustálém pohybu a všechno se mění průběhem času. Čas. Co je vlastně ta věčně plynoucí věc, které jsme dali jméno čas? Prochází naším vědomím jako papírový proužek telegrafním přístroje. Na něm může, ale nemusí být vyznačena nějaká událost. Jakoby někde v našem podvědomí jakési hodiny odměřovaly jednotlivé okamžiky, podle nichž si uvědomujeme plynutí času. Spokojili jsme se tedy s představou, že čas je cosi mimo nás, co proudí naším vědomím jako řeka mezi mostními pilíři. A tak čas a prostor určují náš život i všechny události. I když se pan Niklíček teď cítí v 7. nebi, přece jen podléhá jako my všichni neúprosnému toku času. O slečně Tildě se to tak docela tvrdit nemůže. Ale plyne čas v celém vesmíru a za všech okolností stejně? Pořídili jsme si 2 světelné hodiny. Jedny necháme pro porovnání v klidu a druhé poletí prostorem. Nejdříve rychlostí auta, asi 20 metrů za vteřinu. S časem se nic neděje, oboje hodiny jdou stejně. Teď letí hodiny rychlostí zvuku, to je 340 metrů za vteřinu. Žádná změna. Při obrovské rychlosti 200 000 km za vteřinu, což je rychlost blížící se rychlosti světla, s časem se něco stalo. Hodiny se zpožďují. Chod času se zpomalil. Hodiny v pohybu naměří pomalejší plynutí času, než hodiny, které jsou v klidu. Zdá se to nepochopitelné, ale nad tím se před lety pozastavili i vědci, když poprvé zjistili tyto nesrovnalosti. Slavný fyzik Albert Einstein v roce 1905 dokázal, že plynutí času závisí na pohybu hmoty a že čas probíhá tím pomaleji, čím větší je rychlost pohybu. S pohybem to ovšem není tak jednoduché. Vraťme se k tomu, co bylo o pohybu známo už dávno před Einsteinem. Hleďme, naše známá. Slečna Tilda se vrací domů. Pěkný větřík, co? Vidíte? A tenhle chlapík naříká, že je úplné bezvětří. Tak je to jen subjektivní pocit slečny Tildy? Ale kdepak? Vítr skutečně je. Můžeme jej dokonce přinutit, aby konal práci. Kdo má tedy pravdu? Oba. Vítr, což je vlastně pohyb vzduchu, jeví se nám podle toho, v jakém relativním, to jest vzájemném pohybu, jsme my a vzduch. V našem případě se pohybuje vlak a vzduch stojí. A stejně je to i s časem. V jedoucím vlaku probíhá čas pomaleji, i když se to při tak malé rychlosti nepozná. Ale co by tomuhle řekl Albert Einstein? My jsme mu to obrátili. Nejel vagón, jela kamera. Komu se tedy zpomalil čas? Nám nebo těm odjíždějícím? A tady Einsteinova odpověď překvapila svět. Oběma se zpomalil. Nám se zpomalily jejich hodiny
a jim naše. Všechno na světě, tedy i plynutí času, závisí na relativním pohybu. A teď si představte, že tohle auto jsme si dali seřídit pro rychlost 260 000 km za vteřinu. To je rychlost jen o málo menší než rychlost světla. Řekli jsme, představte si, tedy trochu fantazie. Co pak se s ním stalo? Je poloviční. Zmáčklo je snad něco? Ne, to je pouze další překvapení Einsteinovy teorie. Při tak veliké rychlosti vůči nám je pro nás auto o polovinu kratší. Ovšem řidiči se auto neskrátilo, protože se vzhledem k němu nepohybuje. On sám pro sebe je normální. Pro něj se naopak stejnou rychlostí pohybuje okolí a proto je pro něho zkrácen zase okolní svět. Jako bylo vzájemné prodloužení času, tak je vzájemné i zkrácení všech délek. Teď vám povíme pohádku o jednom vláčku, který leta letoucí poslušně jezdil po své trati. V tom vláčku jel pan Niklíček navštívit svou nevěstu Tildu. Najednou to vláček přestalo bavit. Co? V době meziplanetárních letů jezdit po kolejích? Nikdy. Vzhůru do vesmíru. Pan Niklíček je pochopitelně překvapen. Jel do Cechorat za Tildou a teď směřuje někam k souhvězdí Andromédy. Jakmile se vláček dostal z oblasti zemské přitažlivosti, přestává platit pojem nahoře a dole.